Ahoj, vítejte u dalšího videa z hry Explain a dneska tady máme další díl po dlouhý době, takže doufám, že jste rádi. Proletíme se teda, jak jsem říkal, tak se proletíme na Explainu. Jak jsem můžete všimnout, tak jsem se tady dal krásně schůdky, otevřel dveře, abych mohl krásně se stoupit takhle mimo letadlo, i když vím, že to taky trochu nehle. Koukám, že kolega vypušoval, nebo kolega jako virtuální kolega, protože s nikým neletím. Máme tady Zibo 737 800, Czech Airlines, nebo společnosti Czech Airlines. No a když máme České republice karanténu a vlastně dopravy skoro, dejme tomu v fozovkách, nic nelítá, tak se proletíme tady aspoň simulátoru. No a jak si můžete teda všimnout, jak jsem říkal, tak máme Boeing 737-800 společnosti Czech Airlines. No a poletíme dneska do velice zajímavé destinace a to je rakouská destinace Innsbruck. Takže se máte na co těšit, protože to přistání bude určitě velice zajímavé. A stojíme v Praze na stojance 19... nebo 20, počkejte, já zase, myslím, že na 20 stojíme, to se pak ještě mrknu. A já myslím, že se můžeme vrhnout nahoru do kokpitu a můžeme si připravit letadlo. Vítejte v kokpitu, sedneme si na své místo krásně, no a můžeme zapneme baterky nejdřív, emergency lights, no, zapneme ground power, takže krásně letadlo oživíme, přivedeme ho po nevím kolika, možná i měsících, je to možný, ho přivedeme zpátky k životu. A tak, takže už mi to docela dost chybělo, tím pádem jsem si řekl, dobrý, a jdu na letadla. Tak, uděláme klasickou rutinu, takže si to zkontrolujeme, tohle je v pohodě, tohle necháme na standby power, můžeme si tady lehce rozsvítit tohle i tohle, ať nám to lehce svítí, zapneme pásy, tak. To necháme, steady. Tohle to můžeme nechat, windowy, ty trimmer. Republic off. Dnešní cruising altitude bude 2.40, landing altitude popravdě nevím, to si zjistím. To si zjistím, logo nepotřebujeme. No a tady zapneme IRSy na NAV. Tady přepneme heading STS. Align, super. Tak tohle ještě nefunguje, to jsem předpokládal. OK. Teď přemýšlím, co by bylo nejlepší. Nejlepší by bylo asi... Jo. Asi jo, ještě si sem hodím rutu, teda do letadla. Zapnu si počasí ještě, abych měl, protože jsem na to zapomněl a hned jsem zpět. Jsem tu zpět, mám to tam všechno nahazený. QNHčko, tady máme 10.20 v Praze. Takže tam naházíme 10, 20, super. Mrkneme se na FMCčko a naházíme si sem informace. Tak, Lima, Kilo, Papa, Romeo, IRS, tam hodíme. Root, Lima, Kilo, Papa, Romeo, Lovi, což je teda ICAO kód, nebo ICAO kód. ICAO kód Innsbrucku. Company route je to LKPR-lovi. Tak, super. Co je taková... Ne, mimořádnost úplně, ale teď se v Praze aktuálně používá dráha 12, takže nemáme klasiku 0624 a máme 1230, nebo 1230. A tím pádem budeme zlítávat z dráhy 1-2. Volačko máme CSA 5 Lima Kilo. A můžeme dát klidně execute, nebo respektive activate a execute. Departure máme z dráhy 1-2. První bod máme Doben a bude to konkrétně Doben for hotel. Arrival se ještě nebudu dávat. Co se tady ještě mění, nebo co se změnilo od poslední, možná co se změnilo od posledního dílu, tak tady máme payload. Kde zadáme payload a máme tam fuel a musíme i přetankovat to letadlo, takže to je určitě jaký zajímavý. Palivo máme 5200. Jo, vidíte, že máme aktuální, máme 5000, potřebujeme request, jo, takže máme 5200. Takže máme štěstí, že budeme dát jenom 200, tím pádem si tady dáme fuel truck call. A krásně nám Shellka doplňuje palivo, nádhera, krásně tady doplňujeme, tady jenom nějaký problém se scénkou, nevadí. Super, tak co tady dáme ještě payload? Payload máme
14,3. To sem zadáme. Můžete si tady, jak můžete všimnout, tak payload je taky předělaný, jo, kolik máme lidí v jaký zóně, kolik máme, jo, tady tohle vymažu ještě, kolik máme. Joha, dobrý, tak to necháme, takhle moc to rozpočítá i s kargem, dobrý. 14 200, jo, jsem říkal, snad jo. Kolik máme v jaký zóně lidi, jaký máme náklady, potom, co se týče grafu, jak jsme na tom, ze zero fill weight, take away, a takhle. Take away by měla být něco okolo 60, no, na Simbriefu bylo 61, dejme tomu, nevadí. A pak tady máme nastavení, co se týče váhy pasažérů a různě takhle, jo, lidí, nebo váhy lidí, váhy, galej, víte co, určitě víte. Prostě takhle celkově si to můžete nastavit tak, fil už nám zmizelo aktuální. Letadilko, pardon, já jsem nějaký dneska. Cisterna nám taky odjela, tím pádem máme přetankováno. Máme tady takeoff performance, který popravdě nevím, proč mi nefungují. Landing performance funguje, ale takeoff mi nefunguje. Nevím proč. A což nám stejně nevadí, protože se mrkneme sem. Performance init, zero fuel weight. 57,3, podle Simbriefu máme mít 56. Nevadí. Necháme to stejně, letadla radši. Rezervy. Final reserves je tuna. A máme dvě letiště, a to Salzburg a Mnichov. Dál je Salzburg, takže tam máme tunu a půl a tuna, takže to máme dohromady 2,5 tuny. Cost index máme 12. Cruising altitude máme 2,40, abychom si stihli ještě všechno připravit a takhle různě, aby jsme tam taky chvilku zůstali v té cruising altitude. Vítr máme 0,64/70. Korekce máme minus 4. Transition altitude 5000, to je v pohodě, execute. 6 stupňů máme v Praze, co se týče mraku, jsou tady nějaký, nevypadá to, takže myslím, že ani snad nebude muset mít, no, nevypadá to, takže anti-ice snad ani nebude muset potřebovat. Tohle máme, tak určitě dáme takeoff 1, teplotu dáme na nějaký 40 stupňů, v pohodě takeoff. Bude to na klapky 1, bohatě nám stačí CG nebo Center of Gravity neboli těžiště. Vrátíme se sem, runway wind 1,6,0 stupňů, 6 uzlů. Tohle venkovní teplota je teda 6 stupňů. Dry je to acceleration altitude, respektive reduction je 1500, acceleration je 3000, engine out acceleration je taky 1500. Tohle necháme. Skopírem si tady rychlosti, takže V2 máme 147, kterou naplácáme sem. 147. Heading, ježmaré, heading 1, 2. Tak, radši jsem se podíval. Je to 123, abych tam neměl něco špatně. Takže 123. Tohle dáme na 30 teď. 123 a 123. Nastavíme si ještě frekvenci na ILS, což je 109,95. Tak, hodíme si ji sem, tady necháme, 122,8 necháme. Tak, co můžeme rovnou udělat, tak je fire test. Tak, v pohodě. 3 zelený. Pohodě. Dobrož. Tak ještě cargo fire test. Pohodě. Tak uděláme tady ty testíky. Stall warning. Tak to facha. To facha. Tak tohle přepneme na RTO klidně už teď. Altitude dáme 5000 počáteční. Zapneme fly directory L na V na F, to funguje, takže jsme připraveni, to je dobře. Teď přemýšlím, jak jsem tohle udělal, vím, že to teď dá nějak udělat, ale úplně jsem zapomněl jak. Jo, už to vidím, tady je to překliklý, já jsem se to nevšiml, omylem jsem to tam překliknul. Takže jsme se to vrátili, což je dobrý, tady si to přepneme na Lex. Uděláme GPWS test.
test. Ach jo. Tak, mezi tím si zavřeme dvířka. A můžeme, myslím, jo, určitě můžeme startovat APUčko. Abychom měli vše hotové, myslím, že jo, tak. 475. Tak, uděláme krásně test. Super, tohle mám hotový, ještě uděláme rychle test T-casu. Nebo rychle, ono to je vždycky stejný, když jsme chtěli pomalu. Nehledě, já do toho skeca nebudu. Descend now. Increase climb. Increase descent. Increase descent. Maintain vertical speed. Crossing. Maintain. Monitor vertical speed. TCAS test. Pass. Super, TCAS test passed. Nádhera. Co my můžeme udělat? Tak můžeme udělat before start checklist, který teda uděláme hnedka, jen co zapnu better pushback, abychom dělali dvě věci najednou. Takže uděláme preplan. Jo, koukám, že už tady něco máme, ale radši jenom pro jistotu uděláme znovu. Aby to bylo v pořádku s aktuální informací o letiště, ne s informací, ale chápete. Jo, problém, request pushback. Tak, voláme tě. Voláme tě. Super. Tak, vezmeme si checklist. Flareros closed and locked fuel. Jo, fuel 5.2000 kilograms. Pumps on. Passenger sign set. Windows locked MCPV to 147 heading 123 altitude 5000 takeoff speeds V1. 142 rotate 143 V2 147 CD profile completed rudder and aileron trim 3 and 0 taxi takeoff briefing completed anti collision lights on a cars on before taxi checklist before start checklist completed. Tak, ještě jsem zapnul peky, ať to je v pohodě, zapneme hydraulické pumpy. Tohle necháme, tohle máme všechno, dobrý, napíšeme to sem, LCOPR, traffic, startup, and pushback, parking position, parking position 20, super, parking position 2.0. Tak, někam dobrý, nikdo tady není. Tak. Co pak nám říkal naposledy, popravdě jsem moc neposlouchal, protože jsem řešil Unicom. Jo, teď nás zase dává, super. Super, super. Takže tohle máme, anti-collision lights máme. A já myslím, že máme všechno, takže můžeme jít na to. Jenom to uděláme takhle vizuálně, protože tohle to je nejjednodušší, v pohodě je tady čisto. Tak jo, parking brake is released. Starting pushback. Super, snad máme fakt všechno, že jsem dlouho neletěl. Tak, ale myslím si, že jo. Tak, vypneme peky, no a začneme startovat motory. Tak, konečně zase, po dlouhý době letadla. No, těšil jsem se. Tak jo, starting engine number 2. Tak, ale tohle se nám nezměnilo, počkáme na 25.
A hodíme tam potom palivo. Krásný zvuk, fakt super. Super, super, tak 25 idle. Super, ještě se můžeme mrknout takhle zvenku trochu, Prahy si nevšimejte, to je klasika už. Nevím kolik dílů. Nevím kolik dílů, ale je to klasika. Tak, dvojka se nám vymáčkla, starting engine number one. Nebo vycvakla, ne, vymáčkla. Tak, vzadu vám probíhá hlášení. Nádhera. Tak já teď zkusím jenom vylézt a tohle, já se ho mám za tohle, ale ono to někdy dělá blbosti. Dobrý, už je to nule, krása. Tak, 25. Ne, furt to není v nule, je to takový. Co? Pardon, já jsem mám za tohle, že by se nedělalo, ale... No, snad to bude fungovat všechno v pohodě. Tak, vycvakne se nám za chvilku jednička. No, teda fakt jako superový, fakt super. Jsem rád, že jsem konečně zase natočil explain a že jste mi vlastně k tomu dokopali vy trochu. Tak. And parking brake is set. Roger. Tak. Zapneme engine generátor, uděláme to z tohle pohledu. Tak, vypneme APUčko, engine start switch is continuous. APU bleed off, packy auto, isolation valve auto, probe heat on. Tohle máme, ještě potřebuji tu landing altitude, tu si zjistím. Tady je všechno v pohodě. Disconnect ten hand signal. Tak, hodíme si tady systémy. Jsou systémy tady. A uděláme fly control, takže můžeme uděláme to takhle, ať je takový hezčí. Full left. Full right. Neutral. Full up. To už mi jedno. Full up. Full down. And rather full left. Full right. Neutral. Ok, flaps one. Have a safe flight, thank you very much. Thank you for your services, enjoy your day. Tak, to máme. A dejte mi chvilinku, já zjistím ještě landing altitude a přesný volačky, taxiway. Nebo volačky, písmena. Výšku máme 1900, jo. Už on to skáče nějak rychle, 1900. Konkrétně 1907. A necháme 1900. Máme zaslové, nebo jsem to zdal, ne, nezdal, myslím. A tak, super. LKPR traffic, taxi to holding point, runway 1-2 via Juliet, Delta and Lima. Tak, ještě mrknu na řídícího. Ne. Juliet, Delta, Lima. Super. Tohle máme. Znamená, jak zatáhlo, to se mi nepáčí moc. Nepáčí, nevadí. Co se dá dělat? Zdá, že se vezmete slunce hrozně nízko. Na to, že máme 13.25 nebo 14.25, dobře no. Omlouvám se, ale nelíbilo se mi, jak bylo slunce nízko, když to bylo nějaký zvláštní, ale tak jsem si trošku lehce šoupnul čas. Ale jak jsem viděl, že mám nádherný odlesky na křídlech, jako fakt super. Fakt super. Tak, tohle máme, zapneme taxi lights. To jsme tam napsali, že jo? Jo. To jsme tam napsali. A můžeme i na to. Takže odbrzdíme. A ještě uděláme jednu věc, a to je... jo, to máme, dobrý. Máme správný winglety, máme správný winglety, super. Tak jo, máme všechno, ještě se tady lehce podsvítíme, ať to nemáme takový tmavý. To se vrátíme. Jo, tohle chci. Tak. Přemýšlím. Jo, vlastně to už svítí s tím. Dobrý. Tak jo. Tohle máme a můžeme přidat víc. A jedeme směr. Jedeme směr dráha 1-2. Konkrétně teda budeme taxovat přes Juliet, Delta a Lima. Juliet je tady krásně
de facto rovně, pak doleva na deltu a pak doprava na limu k holding pointu dráhy 1, 2. Využijeme celou dráhu, nebo budeme na schvál využívat celou dráhu. Proč se ochuzovat na nějaký kousky, že jo? Tak, tady by měla být delta, pokud se nepletu, snad ne. Jestli jo, tak se omlouvám. Ale měla by tady být delta. Golf, jo, ha. Ale měla by tady být delta. Co jsem se díval do čár, nebo... Já se zříká, že to nějak... Protože ta delta by měla být tím pádem až tam. Ale dobře, dobře. Možná jsem se překouk a viděl jsem tady křižovatku, když tady vlastně křižovatka nebyla. Dobře, beru to na sebe, mám se moje chyba. Ale no, tak jako chyba zase taková velká to není, je to spíš takový nedopatření. Tak, nádhera. Nádhera. Super, krásně se tady jedeme, checkered lines, jo. Fakt super je to. Nádhera. Jo, to uslyšíte ještě hodněkrát. No a snad se mi podaří přistání v Innsbrucku, protože Innsbruck je poměrně docela těžký letiště. Takže snad se mi to podaří, no. Protože přece jenom je to docela, jak jsem říkal, složitější letiště. Takže by nebylo úplně dobrý tam dělat nějaký šaškárny. Už jsem se tam letěl párkrát, dohromady... Asi 4x za sebou nebo 3x za sebou, sice ne teď nikdy, ale letěl, takže vím plus minus co mám dělat. I jsem uvažoval, že dneska nedáme wow, aby to bylo v klidu, co se týče řídícího, abych se prostě soustředil jenom na tu dráhu, ale pak jsem si řekl, to zvládnem. Zvládnem i s řídícím, takže snad to zvládnem. Tak jo, zapneme radar, zapneme data, tady zapneme terrain, data. Nevím, point, airport. Tak. Super. Tak, zasněme u runway ahead. Akorát se mi zdá, že to nemá skalibrovaný. Joystick. Lehce bere doleva. Snad to bude v pohodě. Tak ono autopilota to nějak neomezí, což je v pohodě a... A při potom... Vizuální přiblížení. To bude v pohodě, protože to si poletím sám, takže to budu i držet, jak budu potřebovat. Tak jo. Parking brake is set. Tak, mrkneme na TCčko. Nobody, super. Tak jo, locker, traffic, line up, and take off runway 1-2. Nikdo. Super. Tak, přidáme výkon. My jsme neudělali before taxi checklist, generators, ale myslím, že máme všechno, protože jsme na nic nezapomněli. Jo, myslím, že jo, before takeoff checklist, flaps 1, green light, stabilizer trim, 4.75 units, before takeoff checklist completed. Tak, rozsvítíme světla. Tohle přepneme logo, no dobře, necháme zopa, to je zbytečný, ale... Tak, přepneme odpovídač, mrkneme, jestli se přepnul, tady přepnul. Autotratle ještě necháme. Tady dáme cabin light, dáme na take off landing. Tak, checked přes 0.6, nebo 2.4.0.6, najedeme na dráhu a na dráhu 1.2 a zletíme z plný dráhy. Já vím, že by nám stačila bohatě nějaká ta, co to je, Juliet, nebo nevím popravdě. Lovi, transávka. Tak, super. Tady to otočíme. Tak, nádhera. A jsme na dráze. Super. Jsem zapomněl, že tady se to neresetuje tak strašně rychle. To se omlouvám, že jsem takhle to přejel. Nevadí. Tak, ještě tady zastavíme s dovolením. Tohle zapnu. Autotrattle.
A můžeme jít na to. Můžeme jít na to. Můžeme. Tak, super, vyjde si tam si pohled. Tak, počáteční toho dáme, já jsem tam nechal, koukám. And take off. Thrust set, checked. Eighty knots, check. No a stříc Innsbrucku. Stříc Innsbrucku. V1, rotate. Tak, tady to tahá nahoru docela pěkně. Tak, nechci to přitáhnout moc, tak. Gear up. Tak a letíme z hůru k nebesům. Jak psal už Neruda, že? Tak. Super, tohle si oddálíme. Můžeme klidně zapnout autopilota, protože v Innsbrucku si užijeme, nebo respektive lítání na ruku si v Innsbrucku užijeme dosti. Tak. Landing gear off. Tak, vypneme tyhle světla. Vypneme tyhle světla, které nám jsou k ničemu. Nádhera, no a potom začneme zasouvat klapky. Ježiš, to je nádhera. Jo, jsem seklo, tohle je klasika. Pěkný, pěkný. Ne, jako fakt, X-Plane, topovka, topovka. Bohužel tohle se gání mezi těma pohledama, tady je pořád. Tak, 3000, nádhera, potlačíme a, nebo respektive autopilot potlačí, dobrý. Tady není řídící, takže můžeme takhle. Altitude, nádhera. A dáme se tam rovnou 2.4.0. Dáme se tam rovnou 2.4.0, což je ten naše final cruising altitude. 2.4.0. Tohle si oddálíme. Tohle to nějak necháme. Tak. QNH standard. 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 And flaps up. After the checklist, engine bleeds. On PEX. Auto landing gear. Up and off and flaps. Up, no lights. After the checklist completed, můžeme pustit cabin crew. A potom v desítce pustíme i cestující. Hele, Žižkovská věž, hlavní nádraží. Nádhera. Kdo bydlí tady nějaký týhle části Prahy, kterou aktuálně vidíme, nebo respektive která lze tady vidět. Jedno, jaký jste Smíchov, Barrandov, to je jedno. Tak určitě, zdravím. Tak, budeme si nastavovat heading ještě. Nádhera. Nádhera, nádhera. Soukole, nebo silnice, silnice, dobře, já si říkal, že to je nějaký moc až přes sebe. Tak, já tamhle vidíme, koukám k Beli, Letňany hnedka. Tudíž tady by měl být Černý most, asi jo, tady máme jižní spojku, takhle. Tady, tady. Tady, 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 takhle. Tady a tady to je Barrandov, myslím. Pokud se nepletu, pak tady můžeme vidět dál. Tady máme spalovnu, kterou jsem teď zapomněl aktuálně jméno. Ježišmarja, to je taková známá spalovna. Nevím. Nevadí. Já si vzpomenu třeba. Tak, samozřejmě Žižkovská věž, to je vidět pořád Pražský hrad. Je, pardon, jsem to držel, respektive kliknu na to ještě jednou. Pražský hrad jsem říkal Petřín. Tady máme Vinohrady by tady měly být, jo. Tady je Hřbitovy, Olšanský, pokud se nepletu. Libeň, tady zmíněný Kbely už. Tady zmíněný Letňany. Tady tohle je Žmara Čakovice. Já nechci kecat, Žižmara.
Myslím, že jo. Myslím, že tohle jsou Čakovice. A mě furt přemýšlím, jak jsme ta spalovna. Nevím. Každopádně, už máme altitude 1.0. Co tady kocháme? Už máme altitude 1.0.0. Nebo nad, takže to děláme. No, flight level 1.0, ne altitude, pardon. Altitude, flight level 1.0.0. Krásně tady. Máme D10, nebo on už asi tady se to neznačí jako D10, nevadí. Tak, tady budou Vysočany, že jo, tady je Vysočany, Vysočanský nádraží, tipa je Vysočany. Nádhera, tady máme krásně Vltavu nám protýká, nebo tady nám krásně protýká Vltava. Tudíž tady máme, Holešovice. Máme hlavní, nebo ne hlavní, tady máme Holešovice, nebo nádraží v Holešovicích, tady máme vodochody krásně před sebou. No vidíte, tady se naučíte i zeměpis. Když se nemůžu vzpomenout tu spalovnu, kterou se podívám, protože mě to hrozně štve. Jak se na to nemůžu vzpomenout. Ježe, ona se jmenovala. Jasně, že až si to najdu, tak si to budu. Tak mě to bude. Štěrboly jsou tady, Štěrboly, jasně. On to není pojmenovaný. No, možná vám tam dám název, já to nechci teď hledat. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle ta první část letu líbila. Pokud ano, určitě můžete dát palec nahoru. A já se na vás budu těšit u příští části, kdy se teda podíváme na přistání a přiblížení do Innsbrucku, což bude teda o dost zajímavější. Takže se máte na co těšit a já vám teda děkuji za zvýhnutí téhle první části a naviděnou, naslyšenou u části druhé. Ahoj.